Ahoj, děti. Dnes se pustíme do strany označené T4. Začneme prvním cvičením. Prosím, přečtěte mi zadání. Děkuji, slyšel jsem. Přečti a vybarvi. První řádek vypracujeme společně. Jdeme na to. Takže nejdříve máme číst. Čteme. Teta má jednu mísu a jeden hrníček. Takže přečteno a teďka vybarvit podle té věty. Jedna mísa, vemu to odleva, vybarvená, a jeden hrníček, taky odleva, taky vybarvený. Takže já jsem splnil. První řádek, no a ten zbytek já si myslím, že zvládnete samostatně. Přerušte video, vyřešte a potom se vraťte, svá řešení porovnáme. Tak se dejte do práce. Děkuji. Nyní já dodělám celé cvičení. Takže čtu druhý řádek. Můžete se mnou. Táta má tři lopaty a jednu pilu. Tři lopaty. Odleva jedna, druhá, třetí vybarvená. Jedna pila, jedna vybarvená pila. Třetí řádek. Ota má jednu. Lupu tři pastelky. Jedna lupa a jedna druhá třetí pastelka. Závěrečný řádek. Emma má dvě síta a jeden belík. Tak dvě síta. Jedna, dvě a belíček jenom jeden. Tak. Porovnám řešení a klet to dám. Jedna miska, jedna miska, jeden hrníček, ano. Tři lopaty a jedna pila, ano. Jedna lupa, jedna lupa, tři pastelky, dvě síta, jeden belík. Tak, já to mám stejně, takže vy asi také. Výborně. No a tady jsme četli věty. Pojďme se ještě na ty věty podívat. Pozor, bude vám to ubíhat, ale jenom jedničkou. Teta má jednu mísu a jeden hrníček. Táta má tři lopaty a jednu pilu. Ota má jednu lupu a tři pastelky. Emma má dvě síta a jeden belík. Výborně. Tak já si myslím, že jsme pořádně prošli celé cvičení a můžeme se pustit do druhého cvičení.